Corneli! Johne, netušil jsem, že jsi tady. Kdyby mi řekli, že tu budeš, tak bych si to rozmyslel. Rád tě vidím, Andy. Já tebe taky, kamaráde. Takže kdo je tady ten tvůj přítel? Michal je inženýr. Mohl by se nám hodit, ale má to háček. Je to Rus. Je jich tu plno. Dozvěděl ses něco o té jejich misi? Zatím ne. Momentálně pořádně nevím ani to, z jaké jsou budoucnosti. Jak to myslíš? Zkus se ho zeptat na něco z naší doby, jako třeba, kdo to byl Hitler. Tvrdí, že o něm nikdy neslyšel. Třeba lže. Proč by to ale dělal? Až se probijeme skrz, tak ho zkus vyzkoušet z dějepisu. Pokud se probijeme, každopádně ho od tebe převezmu. Když budeme postupovat společně, tak máme velkou šanci se probít. To nepůjde. Zrovna volal Pavel. Prý tu je kolem roztroušeno ještě víc našich lidí a ty máš za úkol je najít. Pak máme zaútočit na Rusy na dvou různých místech. Zatímco budou likvidovat jednoho z nás, ten druhý se dostane skrz. Můj návrh je lepší. Měli bychom šanci dostat se skrz všichni. Tak to zkus říct Pavlovi. Taky, že mu to řeknu. Kobra 1 volá základnu Alfa. Setkali jsme se s Kobrou 2 a žádáme o povolení postupovat společně. Macmillane, vaším úkolem je rozkazy plnit a nespochybňovat. Vyřiďte Cornelovi, ať postupuje na východ a tam počká, až nám povel k útoku. Vy si vemte 4 vojáky a jděte na jihovýchod. Zaútočíte současně, až vám dám rozkaz a my vás podpoříme. Je to jasné? Ano, pane. Tak tohle jsme si vyjasnili. Mám pocit, že ta podpora bude minimální. Bude to velký kůlový. Neměli byste to odsuzovat předem. Paulovi se na sever dostat podařilo, takže třeba ví něco, co my nevíme. Vážně? Pak nám to ten parchant měl říct. Buď opatrný, kamaráde. Ty taky, Johne. OK. Krýte mě. Připraven. Už jsem dorazila. Už padám. Už jsem dorazila. Co dál? Už padám. Už padám. No, zvládnu to, pane. No, hned jsem už tam. Padám. Už padám. Tak jsem tady. Už tak padám. Jsem tady. Jasně. Hned jsem tam. Už padám. Hned jsem tam. Už padám. No dobře. Už padám. Hned jsem tam. Ano, pane. Hned jsem tam. Jasně. Už padám. Jdu na to, pane. Už padám. Natrhnu jim prdě. Už jdu. Už padám. Hele, bedny. Jsem poručík John Macmillane. Podle rozkazu plukovníka Paula se k vám máme připojit. V tom případě vás, hoši, nemá Paul rád. Máme rozkaz probít se skrz ruské linie. Mně teda nic takovýho neřek. Protože od této chvíle tady přejímám velení já. Dělejte, co vám řeknu a máme šanci se odtud dostat. Neposlouchejte moje rozkazy a jsme všichni mrtví. Je to jasné? Ano, pane. OK, takže jak to tady vypadá? Cesty jsou plné ruských tanků. Takže z jeepy se daleko nedostaneme. A sem míří všechny jejich zbraně. Takže tyhle louky jsou a jedna velká střelnice. Jsou silné hlídky. Znají tyhle lesy jako svý boty. Řeknu vám to na rovinu, poručíku. Tenhle rozkaz je hotová sebevražda. Další naše skupina bude útočit z východu. Rusové se budou muset rozdělit, takže buď my nebo oni se dostanou skrz. A ti, kterým se to nepovede, přitom zařvou, co? Čeká nás spousta práce, vojáku. Tak sebou musíme hodit. No, je to hotový. Pane! Ano, provedu. Jsem na cestě, pane. Ano, pane. Připraven. Žádný problém, pane. Ano, pane. Čekám na další rozkazy, pane. Jdu na to, pane. Co dostáváme v zásilkách? Různé věci, pane. Hlavně sluneční články. Prima.
Myslíte, že z nich dokážeme vymáčknout dost šťávy, aby poháněli nějaké vozidlo? Nebude to tak výkonné jako ruské spalovací motory, ale zase to bude lehčí. Takže můžeme na vozidla namontovat lehčí zbraně a pořád ještě Rusům ujet. Udělám, co bude v mých silách, ale bez laboratoře a bez dílny to nepůjde. Připraven. Ano? Splněno, pane. Kdo sakra jste? Desátník Frank Forsyth, pane. Mám pro vás nějaké informace. Franku! Liso, koukám, že pořád ještě žiješ. Rusové jsou nějak z formy. Poručíku, dovolte, abych vám představil nejlepšího průzkumníka, jakýho kdy naše armáda měla. Desátník Forsyth. Dokáže vyfotit, co se děje ve vaší prdeli a vy o tom ani nebudete vědět. Dokážete i něco užitečnějšího, Forsythe? Přinesl jsem vám noviny. Cože? Když jsem byl v ruském táboře, tak jsem se mrknul i na záchod a teď už si nemají čím utřít prdel. To jste je opravdu zasáhnul na citlivém místě. Podlamovat morálku nepřítele, pane, to je můj způsob boje. Čas od času to dělá i vlastním lidem. Když dovolíte, pane, rád bych se tam vrátil. Proč? To už jste tyhle noviny přečetl? Připravena. Už provedu. Stavíme. Připraven. Pane? Mé technické schopnosti hotovo, se zlepšily. Ano, pane. Ano, pane. Ano, jsem na cestě, pane. Pane? No jo, co už jdu. Co vědecké schopnosti? Čekám na další rozkazy, pane. Dám se do stavění. Ano? No jo, už jdu. Připraven. Ano, pane. Ano, pane. Jasně. Technické schopnosti se zlepšily. Technické dovednosti se zvýšily. Co dál? Ano, pane. Připraven. No jo, už jdu. Ano. Tak co? Když myslíte, můžu si dát pauzu? Jsem na cestě, hned pane. Jsem tam. Hned žádný jsem problém, tam. Pane. Ano. Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Jsou tady bedny. Pane? Ano. Připraven. No jo, už jdu. Ano, pane. Připravena. Žádný problém, pane. Hotovo, pane. Tady. Ano, pane. Dobře, pane. Připraven. Tak jsem tady. Provedu přesun, připraven. Pane. Moje mechanické zmáknu, schopnosti pane. Se zlepšily. Když myslíte, provedu. Pane. Zde. Připravena. Hotovo, pane. To zmáknu, pane. Vidím zásilky. Už padá. Na první pokus to není špatné. Sluneční články nedokážou dodávat tolik energie, kolik potřebujeme, takže jsem musel přidat i baterie. Když vůz nejede, sluneční články dobíjejí baterie. Chcete říct, že kdybychom potřebovali dojet někam dál, musíme si dát pauzu a počkat, až se to dobije? Je mi líto, pane, ale udělali jsme všechno, co bylo v našich silách. Budu si to opakovat, až nám to chcípne někde před ruskou základnou. Moc to člověka neochrání, ale pořád lepší, než běžet pěšky. Zpátky! Zpátky! Ty parchanti nás uviděli. Nenechte je zdrhnout. Dobrá práce. Doufám, že se jim nepodařilo varovat ty ostatní.
techniku, tak jsme na tom pořád ještě trochu hůř než Rusové. Ano? Pane, už padám. Ano, pane. Ano? To zmáknu, pane. Honem, jsou tady ve zde. Ano, pane. Hned jsem tam. Ano? Ano? Připraven. Hele, ano? Bedny z budoucnosti. Připraven. Pane? Ano, pane. Ano, pane. Ano? Zvládnul jsem to. Ano? No jo, už jdu. Bedny z budoucnosti. Zde. Žádný zde. Problém, pane. Hned jsem tam. Hned jsem tam. Připraven. Zvládnu jsem to. Kobra 2, za 2 minuty jsme připraveni jít do toho. Ano? Zde. Ano? Dobře, zde. Pane. Zmáhnu. Hned jsem tam. Hotovo, pane. No jo, už jdu. Zde, hned provedu. Jsem tam. Máme dáreček z budoucnosti, pane. Ano, pane. Ano? No jo, už jdu. No, je to hotový. Johne, musíme zaútočit hned teď. Držíme vám palce, kamaráde. Naschledanou v Alfie. Jdeme, jdeme, před! Hned dobře, jsem tam. No jo, už jdu. Tady Frank, poručíku. Nejspíš vás bude zajímat, že jsem viděl jen kolonu ruských tanků na východ. Kde pak? Tohle mě nerozumí. OK, pane. Kde to by se stalo? Připravene! Paráda, hotovo. Ano, pane. Pozoříme. Ano, pane. Tak jsem tady. Hotovo, pane. Připraven. Připraven. Ano, pane. Když myslíte, pane, ano, pane. Jsem tam. Jdu na to, pane. Díky bohu, už jsem myslel, že tu zůstanu trčet na věky. Hned odkud vypadnu. Jsme to, Johne, rozprášili moje lidi a teď je odstřelujou jednoho po druhém. Hotovo.